Takže ahoj, já vás zdravím u 32. partu na hru GTA 5. A jak jsem chtěl nahrávat dneska, tak opět jsem tady místo 2 giga, jsem tady měl zase 4 giga, že se to zase zapínalo přes Intel grafiku. Tak jsem zase hledal, jo, řešení, nic jsem nenašel. Jo, prostě, pak mi to spadlo, jsem to testoval schválně, ale nebyla tam ta chyba, že, jak jsem vám říkal minule byla tam jiná chyba. Něco, parametr, něco, že nějaký kód 0xC0005, nebo co, nějaký i číslo. A jsem byl docela jakoby překvapený, že tam byla jiná chyba, nevím no. Teď to mám zase na 2 giga, protože jsem zase jako neaktualizoval jsem grafiku, já jsem jenom přeinstaloval tu AMDčko. Jsem to jako, že nová verze není zatím, takže jsem to zkusil přeinstalovat a zatím tam je 2 giga. Takže zkusíme pokračovat. Jo, nevím, jestli to ještě může spadnout. Jako třeba tam může být tam ta jiná chyba, nebo tam ta stejná, nevím. No, že jsme vlastně získali ty 3 auta a teď si máme dostavit do strip klubu na další jako misi asi. Takže se pozastavím. Jo, to tady jsme někdy naposledy skončili, já jsem prostě takhle běžel si vzít auto, pak jsem takhle jezdil. Jo, nedělal jsem žádný mise a... Ale taxika. Můžeme si, počkej, já tam označím. Tohle si označím. Aby nás tam rovnou dovezl. Může teda. Ten nechci zdržovat, že jo? Takže jo, jo. By nemuseli tentokrát volat, tak jsme ho potkali na cestě. Jo. Jo, dobrý. Tady asi. No, snad zbraní u sebe. Dobrý. Nemám. Jo, tak, jo, takhle. Jo, tak jdem. To bude, jo, už rovnou tady to bude. Jo, timelapse zase. Jo, můžu to přeskočit, dobrý. A ty jo, já nevím, co budu mít. Na možnost, já jsem si vybral to asi Ačko, že jo, jo, tady to. Mám na to čas, takže... A tady to si pamatuju, tady to je, že máme do takového auta nastoupit. A dál nevím. Mí to... Mám nějaký čas dole, ale nevím, proč se načítá. Máme na telefonu. Jo, telefon. A máme 7 a teď, jo, a to je asi to z hodiny. Máme žlutý rádio, jo. Jo, to nevím, proč nám to ukazuje dole hodiny, tady, jako v pravým dolním rohu. Když máme hodiny i na telefonu. To je stejný asi. Ale, tyjo. Tak snad to nespadne, tyjo. Tady máme do tunelu, to vím. Tady checkpoint. Tady přijede konvoj, myslím, že. Mám dělat. Trucks aren't here yet. Let's sit tight. No need to panic. We weren't panicking. Something wrong? Nothing's wrong. We just gotta wait. You saying don't panic makes me wanna panic. All right, here we go. This is it. All right, all right. See the vans. Rock and roll. Takže přijde taková akce, rychlá, že jsme jim propíchli, že jsme jim udělali defekt. Jo, jo, háčko. Now keep driving. A no vlastně to ještě nestalo, teď to se co stane. Jo, dostali defekt. Jo, a my jsme řekli, vlastně, jo, jako na zem. A vyměnili jsme pneumatiky. Po teď je vyměníme. Jo, jo, teď je vyměníme až. Jo, jo, tady není to auto, a teď tady je. A přijel další. Jo, teď vyměníte pneumatiky, aby jsme měli to auto v pořádku. Tady dál. Teď to rádio nemá, jo. Jo, tam je to druhý konvoj, já si myslím, že tam máme asi jet na, to, na, ten na ten modrý point, jak máme na mapě. Jo, teď je s nějakým kolegou z té firmy, z toho Onion, nebo co to je. Group, nebo... Že jo, jako uklidňujem.
Co se děje? To co mám proskoukovat? Že mi to nezatáčelo mimo, doleva, tamo. Jsem trošku zatočil a to už... Onion. Tak má v Petrovice. No tak, pustí nás dovnitř. A klid před bouří mi to připomínalo, ale už tam bude není světlo. Takže follow. Nemůžu radši nebudu měřit. Tak jo. Tak čekáme. Jak se daří, asi nevím. Dobře. How about the freeway's absolute B*CH today? Tell me when it isn't. And you gentlemen have to sit in those trucks bored out of your minds staring at more. Je to tam taky docela těžká pak. Můžeme ještě hackovat, myslím, že. Z počítača a to taky docela volám. No tu taky jsem co o semaforech tam budeme muset hackovat semafory nebo co. Uvidíme, možná tam bude, nevím. Já budem hrát. Jsem zřejmě si vybrat toho Ricky, jo, ale ten nevím, koho jsem tady vybral. Trezor. Hey. So, you know what to do? Víte, co? Boy, oh boy. Až za to. Víte. Dobrý. Tahej to. No, tak jdeme za tím. No, že tady nemluvím moc. No, bo nevyděšený, prostě jsem musím připravit na to střelbu a takhle na to další. Jdem dál, další patro, druhý. A první asi, no. Cargo's in the loading bay. Get her on board. Reed, jsme nastoupili asi to. This man right here will teach you a little something about moderation. Jo, van. Tady do té ne. Vy hlavně nepřijďte, jo. Půjďte, já jsem mám tohle druhou dodávku, takže... Ta dodávka je v GTA 4, myslím, že i. Tam taky je, stejně podobná. Follow Trevor, jo, tady to auto. Tam je v Trevor. Já myslím, že mám defekt pořád. Ajej, už se to začíná sekat zase. Mám defekt nebo co, protože mi to... Já jsem mám defekt, ale když jsme ty kola vyměnili, ne? Jdu na tom, jo. Na pichlých pneumatik. Lidi mi, ne? Já jsem to tak neměl. Víte, jak mám to kolo. Já ty budeme hackovat, myslím, že. Jo, to máme to Franklina. A co kdybych chtěl nic na Franklina? To já budeme hackovat. Takový hlavolán to bude. Jo, tam, jo, i minule jsem to takový měl. Takže, ježišmarja, to bude. Tak jdem na to, no. Takže připojím se, jo. Tak, teď nevím. Takže jeďte. Jo, to jeďte. Když nechápu, proč musíme dávat zelenou, když v GTAčku se jezdí vždycky na červenou, že jako vy jako hráči jezdíte na červenou. Tady bude, ale já mám, tady budou další nepřátelé. Takže jo, ale teď nevím kam pojedou. Tam zelená zatím. Ajej. Tady to tam zablokujeme. Taky zablokujeme. Ježmarja, no to nekliklo, já si musím dvakrát. Kam pojedete? Ví? My se smí potkat, jo, tady ty. Ale oni se potkají, protože ty uvidíte, jo. Vy zatočej, ne? Ne, zatočej. A kam pojedou, ty jo, kam až to vede? A teď ten už to jede. Pojej.
Další, ty vole, tam jo. Oh, jo, tam další. Oni se potkají, já už nevím, jak jsem to udělal předtím. To je tady další, ty vole. To musí nějak lídat, ty vole. Víte, rychle. Dobrý, to jsem nějak zvládl, ty vole, poprvý dokonce. A tady to bude, tady to začne, jo. Tady bude přestřelka. A tady ty ze všech stran, jo, prostě. Co odbrojný, to je Mary Vader, myslím, že jo. Tady prostě, já jsem to už, já jsem to jednou jako udělal, když jsem to hrál poprvé, tak jsem tady tu pasáž udělal jako bez to, bez nějakých jeho přeskočení, ale pak jsem jakoby, že jo, jsem chtěl jiný konec, tak jsem to musel dát zase znova, tuhle pasáž, a mi už nešla, že jo, tak jsem to přeskočil, že jo. To jsou ze všech stran, že jo. Že? Jako já vidím blbě, jo, protože i vy je vidíte blbě, protože to mám na nízký detail, ale zatím je jako vidím normálně, jako ne, jako tam je další, ne. Je další, jo. Tak dobrý. Ježmarja, tady někde bude, tady někde. To není on, oni se postřelili. Tady ještě další, a oni přijdou další, a už jdou další. Pojďte, nakonec se mi tam. Nevím, co tady vidíte. Takže počkejte, já ne, co chci dělat. Tam bude další. Víš, sami ne, už se trofujou. Tak, jako to zepnu, skrý se takhle. Hej, šmara. Kde jsi, tady. A někdo potřebuje pomoct, je taky nejhorší, jo. A mám málo životu, já mám málo životu. Skrý se. Takže oni se zabijou i tak. No už potřebuji do pomoc. Ale snad se zvládne, tyjo, snad to nemůžu. Tady kde jsou další? Další je? To je tam, jo? Já nemám vestu ani, ty vole. Je takhle... Tam nebyl někde. Kde seš? Tady seš. Tady jsou další, jo, prostě ze všech stran, jo. Prostě mám hodně životu, jo. Jo, to je masakr, jako. A co mám o životu? Ne, já nevím, co mám teď dělat. Tam jsou další asi. Ne, nechoď, kam jdeš? To pomoct, tak já se zkusím přepnout, ale nevím kdo. Já se musím přebít. Dobrý. Jdeš. Ten nevím, kde je tam, ten druhý, jo, tady je, jestli. Tady je. Vidíte? Ona teď si zabije. Bude mi se ho fajrat, ne? Tam mina dobrý. Kde seš? Takhle... Stamina, jo to není stamina, to je... Střelba. Umři. Nebo jo, potřebuje pomoct, ty vole. Kde seš? Ty vole, mu zalezu. Ty se, ne! Jsem byl skrytej, ale... Budu začínat znova, jo, ale... Budu začínat znova. Ty, myslím. Jo, dal od znova, no. Takže to není... Není to vůbec takhle těžký, lehký. Kdyby jo. Ještě oni mají výdrž. Další, oni se zatočili hned. Už za auto vybouchli, jo, vlastně. Jednu bárku snad přežijem, ale tu druhou... To nevím. Musíme rozstřelit ty auta i. A jdu další, jo. Jo, říct, že jsem sejmul asi, ale...
Není přebět a musí si lidat život taky. Kdo potřebuje pomoc, tak já vám pomůžu asi. Jestli nebudu litovat. Zdeš mrtvý asi, jo. Hej. Paší. Zdeš. Já se zkusím přepnout zase. Zdeš, kom tady jo. Ne. Já jsou další jo, prostě. Hej, tak. Hej, aha, on je tady zrovna. Ne! Jdeš ještě. Chce někdo pomoct? Michael, dobře. Jseš. To bych je jako hodně, jo. Vidíte na mapě. Ty vole. Ne, tak... Ty umři. Ty další auto. Se posily. Je tady, aha. Potřebuji na pomoc, dobře. Michael ne, ta Franklin, ale tady taky, aha. To je všem. Au. Jdeš. Ne, tady, mám sniper, jo, mám sniper. Ne, já jsem musel, ne. Vylečte, vylečte. Franklin, Michael, a Trevor potřebuje pomoc. A kde? Kde se jdu? Jo, musí se léčit taky, jo, musí. Potřebuje Franklin, potřebuje pomoc. Kde je? Je tady, ale. Jde má Michaela. Jdeš. Bych potřeba střílit auta, jo, prostě. Nevidím, kde seš. Tamhle seš. Franklin zase potřebuje pomoc. Ale kde seš, kde jo. Tak kde byl? Tam nebyl. Ještě jeden pokus a pak to střihnu asi. Jo, to můžu i přeskočit, ale... No, vidíte, prostě. No, odkud začínám teď? No, z toho začátku, ale... Dobrý, provoukl to. Pro další. Dobrý, to byla výbušnina. Mři. Hej, čas jsem se nestíhl z té střelit. Dobrý, zkusíme toho Michaela. Když on tady má víc. Hej, se můžu hýbat. Ne, ne. Dve. Mři. No vole. Kde se? Rych hodně jako vole. Ok, a teď jdeme. Musím přepnout zase za Franklina třeba. To je taky jako... Musím to jít nudy. Kdo potřebuje pomoc? Zase Michael. To bude na dlouho. Zase nám přebítý ty vole, tak. To je hodně těžký tady to, jako tady ta mise. Bude tady ta, jakoby. Vím, jako prostě ze všech stran to je, ale jako... Jseš, jako on je vidět, no ale...
Hej, ty jsi byl tady. Jdeš. Ale. Franklin, jo, dobrý. Hej, to dobrý. Já nevím, kde je. To přepnou zase. Ne, kde je? Odkud? To přepnu zase. Třeba Trevor. Ty vole. Kde je? No, tak ty vole. Já to střihnu. Ale už to asi vypadá, že mám. O to hodně těžký teda. Dám to zabrat. A to bude další pasáž. Docela dlouho mi to trvalo, než jsem to udělal, tyjo. Nesmím se zdržovat, nejdem. Já se zda policie. Kurvem. To je za Franklina, ale to bude zrychovat i zpomalat, ale to bych zase narazil, takže musím to dostat. Ne, třeba to zatáčí samo. Zaky jo, protože. Mám vrtulník po nás několik vizíček, já jsem... Ne, ty vole, to se mi taky stávalo, jo, když jsem to hrál poprvý. No. To auto zatáčí taky samo, jo, prostě. Tady až. Jo, naraz, úplně. Těší mi se snad tohle. Jo, prostě, myšně prostě jako nereaguje nikdy, jo. A zatáčí to jak blbě, jo, divně, jo, vidíte, prostě. A to asi defektem, ale i tak, jo, prostě. Uní! To je skript. To ale, jinak. To je skukánek, myslím, že je tady. Až tady musím zpomalit. No. Stačej, to. Já bych to mohl i střelit, že to je těžký, ty opak. Tam by za to asi. To bude skokánek, ne? A nevím, jak to zrychlit, nebo... Ne! Ty, já jsem musel smyk, ty vole. Já se musím zabrat, ty vole, rychle. Tady jsem, vole. Jo, tady vidíte, prostě to zrychlo, auto zrychlo. Ne! Jeď. Rychle jeď. Jestli to zase opakovat. Tady pak ty auta by sem pak měli naložit do takového nákladňáku. A nevím, jestli mi to podaří, ale už jsem u vás. No, jo. Vrtulník. To auto, jo, už mi to měli dát. Jeď. Proč to, ale vždycky tady mě to zpomalilo, jo, vždycky, to auto. Jeď. Dobrý. Uf, tak to jsme dělali tady zatím. Na první pokus tady, akorát tam ta střelba, no. Jo, nevidíš nás, takže, jo. Akorát ta střelba byla těžká, no. No, zabrat jim, jako vlastně to je těžký, jo, vlastně. Nevím, no, jestli to je vůbec nejtěžší mi se ve hře, ale asi jo, si myslím. Oni tam jsou ještě nějaký těžký taky, jo, ale... Taky tam jsou nějaký těžký, ale tady tam myslím, že byla nejtěžší, no. Podle mě teda, aspoň. Tak, dobrý. Ale myslím, že jdeme i do finále, myslím, že hry GTA 5. Myslím, že... Co ty čeká? Jo, je to do Michaelova toho, domů. Ještě, ne, copyright. Dobrý? Až? Dobrý. Má to radio někdy jako prostě to. Jo? Takže to byla cesta jako výjezd. Kdenkoliv zahrávám, 24 minut, no, snad se to nahrává dobře. A jestli ne, tak jsem tak budu naštvaný. Je to mi jako dál zabrat, a jestli to točit znova. Nebo něco.
Kurva. Pomohl se. It's getting away clean that makes the difference between those who walk free and those who do not. Man, I wouldn't know. Vlastně to přeruším tím zpomalením, ale jako víte co. To zrychlit, jo. What to do with that shit? I'm guessing you wouldn't either, man. I'm sorry. I just have some trusting issues right now, Franklin. If we get away with this, if, and it's a big if, man, then I can finally really retire. Watch it, Frank. Michael likes to retire with a very interesting exit strategy. Come on, man. I mean, we just took the biggest score in the history of scores, and you bitches just want to moan. My mama never loved me. My friends never loved me. I'm mad because I'm rich. I'm sad because I'm successful. Man, this shit. Vůbec nevím, jestli tohle bude předposlední part, nebo ještě další pak budou, nevím. Takže jako... dokázali jsme to, ještě ne, ještě jsme to nedokázali, ještě tam musím dojet a takhle. A jestli se to dobře nahrálo, tak jsme to dokázali, jestli se to dobře nenahrálo, tak jsme to nedokázali. Vždycky taky. Zrychlíme, jestli to půjde. To je zatáčky, takže... nepůjde. Jo, trochu to zrychlilo. Míchačka. Nesykej se, ty vole. A já mám strach taky, jo, vlastně. Pak mám strach, jako. Jo, to se na AMD, ale vlastně může se stát... No. Ty vole, to jsem se lek. Vole, ještě se můžu lekat, jo. Jeklo se to teď, jo, jako docela, no. Seká se to, ty, já bych mě to rychle dojet, ty, a uložit to, rozloučit se s váma, ty. Dlouhý, ty, ale hraju to na AMD, grafice, ale i tak se to jako seká, jo, bych si říct. A ty vole, to je něco, no. Když je to tak daleko, ty jo, neříkej mi, že i na AMD, to bude padat. Nesekej se, ty vole, já fakt mám strach, teď jako, teď si říkám, že to bude padat i na AMD. Uhni, vole. No vole, jim to celý, vole, nevím. No vole, ulíš, ty vole. Jeď. Mám strach, ty vole, tak může třeba spadnout, ty vole. No vidíte, já se zasekává, vole. Já nevím, proč jsme byli tak daleko, vole. Taky ta střelba to, jo, vlastně. To se blíží u konce. Jo, rychle vystup, nebo něco. No rychle, já vím, že ukázky, že to kazím, ale to spadne, ty vole, tak už hej spést. Kolik jsme dostali? 84% stříbrná. No dobrý. Ale rychle to, ne, nesekejte, vidíte, a dostali jsme achievement, nebo nějaký takovou trofej tam nahoře. Tak jo, takže jsme dali a teď si budeme někomu volat, já bych se chtěl rozloučit, já jenom se podívám. Máme za mise, hele, máme tady F-ko, asi finále, kaž, jak to je F-ko, ale finále, ne, jako je to Franklin, ale něco mi říká, že to asi už bude finále, hele, týhle naší, tam zazvoní ten, nevím, tam ten prostě je tam zazvoní takový ten šedivej, nebo jak už nevím, jak mu říká, David, nebo jak, a prostě bude tam rozhodovací, jakoby to, no, bude mít telefon, že jo, a bude ta rozhodovací možnost. A já už bych to ukončil radši. Takže tak. A možná příští part to bude asi už poslední, no. Za to utíkat, jo, i když jestli to bude padat a takhle, nebo tak to nevím, jak se s tím jako to, ale zatím dobrý. Zatím. Takže jo, já už bych tady rozloučil radši, že pokud se ti video líbilo, ohneď video lajkem. Pokud se ti video nelíbilo, napiš proč, napiš nějaký komentář nebo se přidáš k odběru, můžeš video i sdílet a v popisku videa budeš mít moji Facebook stránku, tam můžeš dát like. Zatím všechno, zatím ahoj.